Ahoj, vítám vás u dalšího pokycu s Barčou a tentokrát jsem si sem pozvala Jejkyho. Ahoj. Ahoj. Prosím, mám na tebe první otázku, co bys na sobě chtěl změnit? Asi nebejt toxický. A pracuješ na tom nějak, nebo to necháváš tomu volný průběh? Moc ale nepracuju. Máš nějaký novoroční předsevzetí? Chodí pravidelně do pitka. A teď nechodíš? Teď jsem si dal pauzíčku. A co děláš ve svým volným čase, když nehraješ? Právě to pitko nebo jiný sport. A jak často hraješ, nebo kolik hodin denně průměru hraješ? Většinou je to tak 5 až 8. Představ si, že máš posledních 10 tisíc, za co bys je utratil? Za holky. Tak když už jsme u těch holek, tak jaký si ti líbí holky? No, musí to mít hlavně pěknou brdel. A pak je to různý. Takže máš lepší zadek než prsa. A nějaký povahový vlastnosti? Musí být hodná. Věnovat se mi. Máš radši brunety nebo blondýny? Brunety. A máš i žlutu? Mám. A jak jste se poznali? V Rilechu. Psali jsme si na sociální síti. Úspěšlivé, no. Umíš vařit? To umím. A co bys uvařil místo štějšího, kdyby jsi třeba chtěl poznat holku a zbalit jí? Třeba s svíčkou. To umíš? Umím. Jaký máš sny? Sny? Tak chtěl bych se dostat někam dál tím volkem do Evropy a pak procestovat zemi. To je od nás všechno a vidíme se zase příště. Tak ahoj.